Dobrý večer, přátelé, já jsem Polroxík z dvojice Šato a Polroxík. A jak vidíte, momentálně mám plnou prdel práce s přípravami na epickou akci VIP Clubbing, která se bude konat 21. listopadu ve Stounu ve Frýdku Místku. Momentálně sedím v našem studiu a jsem tady sám, ale Šato by se měl asi přidat ke mně každou chvíli. Já už jsem si teda trošičku ucucnul, počkejme si na něj. Čo to tu je kurva za bordel? Tak já, vole, připravuju nás do Stounu a zvu lidi na akci, tak já nevím. Aha, no dobré, okej. Okay. Tak fajn. 21.11. Frýdek Místek. Frýdek Místek, dražte. Stoun, Frýdek Místek. Hej, do piču prosto, nekecaj už. Promiň.